Pěkný podvečer, vážení milí posluchači. Vítám vás u našeho seriálu s Monikou Pilony, protože je pátek těsně po 18. hodině, ještě řeknu 10.7.2020. A já vás vítám u pořadu. A vedle mě sedí jako vždycky Martin. Martine, hezký podvečer, vážení přátelé. A my teďka zavoláme Itálii. Voláme Itálii. Tak. Jak to vypadá? Ano. Pěkný večer, Moniko, zdravíme tě, Skladno. Taky zdravím, taky. Tak hned na začátku já se tě zeptám, když jsi v té Itálii, nemáš náhodou korona? No, já bych řekla pravdu, nemám ani korunu. My jsme byli, vážení posluchači, domluveni tady na tom, Andre, je to tak, je to, no, tak bohužel je to tak. A bohu díky. Musíme tak, se tě zeptat, protože by to bylo docela... By to bylo docela fopa, kdyby si ten koronavirus měla a by tady prostě... A ještě si byla bez koruny, takže je to navíc. Dobré. A my tady přece ne, tak... varujeme před koronavirem a bylo by to blbé, kdyby si ty ten koronavirus měla. Ty musíš prostě jít příkladem stejně jako Svobodné rádio. A musíme být bez korona. Moniko, minule jsme měli docela tak jako našlapaný ten program a hodně jsme probírali migraci. Já jsem se teď dozvěděla, že migrace stále pokračuje, že dokonce se jedná o výbuch migrace. Mluvilo se o 618 migrantech za 24 hodin. Jak vy to tam vnímáte? Co je tam nového kolem migrace, kdyby si byla tak hodná, sdělila? Tak začnu tím, co jsi již zmínila. Opravdu je to příšerné. Lidé na Lampeduze jsou naprosto zděšeni z toho, co se děje. Ještě předtím, než jsme se spojili, tak jsem před hodinou, nebo jak je to dlouho, sdílela, překládala právě jedno video, kde teda mluví přímo Lampedusán, který natáčel opět tovný příjezd další lodi s nelegálníma migrantama a vyjadřuje se tam právě v tom smyslu, že to je opravdu strašná ostuda, že nikdo nic nedělá, že oni toto prostě musí trpět každý den, že už prostě nemůžou, že už jsou vyloženě unavený, že to prostě není možný a tak dále. No, za těch posledních 24 hodin opravdu přijelo 618 migrantů na tu Lampedusu a bylo to prakticky přibližně, mám takový dojem, 20 malých lodí, takový ty, co přijíždí autonomně vyloženě na loďkách malých. Jenom dvě byly teda s větším počtem. Ta jedna měla na palubě 95 osob a ta druhá 267. Takže co jsem se dozvěděla dál, tak prakticky všech 20 lodí těch malinkých, teda těm se podařilo vyloženě i jako vyhnout hlídkám a vyloženě opravdu sami přistáli a vylezli teda na pevninu, aniž by teda je někdo viděl. Potom je samozřejmě pochytali na, teda přímo už na té pevnině. Je to hrozný, je to strašný. Ten hotspot na té Lampeduze kolabuje, je přeplněný. Dále, co jsem se dozvěděla, tak 100 migrantů bylo odvezeno veřejnou linkou, trajektem, normálně veřejným, jo, do přístavu Porto Empedocle u Agrigenta, že jo, teda na Sicílii. A plánovalo se, že dalších 50 by mělo být stejným způsobem zase veřejnou linkou odvezeno večer. Mm-hmm. Takže tam nejsou žádné prohlídky, nějaké zdravotní a separace. Tím pádem samozřejmě, když je to veřejná doprava, tak vlastně ti lidé, pokud by byli nemocní, tak se to všechno přenáší, protože minule jsme se bavili o tom, že tam skutečně byli nakaženi koronavirem. Oni nemají jenom koronavirem, mají další nemoce a většinou se právě odklánějí do té separace. Tohle to je něco děsného, to je skutečně záplava
totální záplava. Jestli tímhle stylem to bude pokračovat, tak Itálie od spoda, oni teda pokračují hned na sever, že jo? Protože tam ano. Jako... Oni jsou tam kine... rozváženi také. A ještě, právě, ještě takhle o ně staráno. No, je to teda zoufalé a ti lidé na té Lampeduze, my jsme se také už zmiňovali minule, že tam zapálili ano. ty lodě, které tam byly, no to je něco hroznýho, prostě Afrika se stěhuje do Evropy a já vidím, že ti lidé nemají vůbec žádný vztah ke své domovině, ti migranti, ne. nemají žádné vlastenectví v sobě, oni opouštějí prostředí, ve kterém žije. Já bych to přirovnala k tupám, žijícím někde, prostě v nějakém prostředí v džungli a oni se seberou a jdou za lepším a nemají vůbec žádný vztah k té zemi, nechávají korporacím na pospas, de facto i otroctví, protože tam otroctví je a prostě odjíždějí za lepším, čistě ekonomicky, z ekonomických důvodů. No. Je to neskutečné, protože opravdu neumím si představit, jak všechno by se tohle dalo uhlídat, je to skoro nemožné, i když by na tom trajektu samozřejmě je, pro ně vyhradili nějakou část, že jo, ale jako určitě to nejde udělat neprodyšně. A je tady, jak si správně připomenula, právě u nich to velký nebezpečí ty nákazy a není to jenom teda od těch migrantů, který přijíždí přes moře, ale i ty, kteří přilítávají letadlem, protože tady máme problémy vyloženě třeba, co se týkalo letiště Fiumicino v Římě, kde teda přistávaly letadla přivážející teda občany Bangladéše a tam se právě přišlo na to, že mnozí měli, protože oni musí mít od lékaře, že jo, právě to potvrzení, že nemají koronavirus, tak se přišlo na to právě, že mnozí právě to potvrzení si jakoby zaplatili a přitom nemocní byli. Takže i takto se to na nás valí. Je to, pak teda se stalo, že stopnuli teda ty lety včera, ale k tomu se dostanu potom. Ano. Nicméně chtěla bych právě v této souvislosti zmínit právě případ třeba jednoho pána z Bangladéše, který teda byl zastaven v Římě na nádraží, teda na vlakovém nádraží Termini a tento muž, 53-letý muž, byl zastavený vyloženě policií ke kontrole a ten, on vypadal vyloženě nemocně, měl kašel, měl vyloženě aspekt nemocného člověka, tak samozřejmě byl převezen do nemocnice a tam se zjistilo, že on vlastně už jako byl testovaný na covid. Ano. A zjistilo se, že už jako ten covid má, že je teda testovaný pozitivně a že měl vlastně dlít v karanténě doma, kdežto to samozřejmě tento člověk neudělal a takže se vlastně stopovalo vůbec nebo ten jeho pohyb vlastně se monitoroval, kde se všude pohyboval, protože on různě jezdil ještě a takže vidíš, že ty lidi nejsou schopní ani opravdu, když už se jim řekne, hele, máš to, jsi pozitivní, prostě musíš zůstat doma v karanténě a oni to vůbec nerespektují, oni chodí mezi lidi, stýkají se s lidma, jezdí a prostě takhle se to šíří furt, že jo, protože kdyby ty lidi, teď mluvím obecně teda, vůči teda všem lidem, kdyby si dávali pozor, kdyby trošičku používali ten zdravý rozum a snažili se jako nechodit do nějakých zhluků a kdyby opravdu měli trošku větší respekt před tím, co se děje,
tak tady nemáme tyhle ty problémy, protože ty čísla, jak se sledujeme, tak ty čísla a kor potom otevření hranic, to je prostě jedna velká houpačka, jo. Ty čísla jdou nahoru, jsou různý vlastně, jak se tomu říká, fokoláji, ohniska vlastně nákazy, že jo, ve firmách velkých, třeba přepravních, tak jako jsme se bavili o té TNT v Boloni, že jo, to furt pokračuje, že jo, a takovýhle ohniska, ty mi byly hlášeny samozřejmě i jako, že se staly třeba i v České republice u několika firm, a to je všude, na celém světě. Uh-huh. Teď vlastně ten problém není vůbec v žádném případě vyřešený, a je opravdu nutné mít se na pozoru, protože to není, je to hned. Jestli ještě můžu pokračovat dál, ano, můžeš. Tak minule jsme se bavili vlastně o tom, jak do Itálie, do Veneta přijelo auto ze Srbska, kde teda ty lidi byli nakažený v Srbsku koronavirem. A bylo to vidět hned teda u toho jednoho prvního, který měl vyloženě příznaky a řekl prostě, že jako do nemocnice ne, že v té nemocnici nezůstane, když mu to teda pozitivně vyšlo, a že prostě neexistuje, aby se nechal léčit. A do nemocnice šel až po 5 dnech, kdy mezi tím chodil všude možně, nakazil třeba jednu ženu z Padovy, ta přišla do nemocnice tady u nás, vedle našeho města ve Skjavony, ta přišla přímo do této nemocnice a zase nechtěla vůbec říct, furt negovala, že nebude říkat prostě s kým se kdy sešla a tak dále, jo, je to případ velice podezřelý, no něco se k tomu dál jakoby psalo, ale zase je tady ta laxnost prostě těch lidí, který i když potom vědí, že jsou pozitivně testovaný, tak prostě nedodržují tu karanténu a chodí si mezi lidi, jako kdyby o nic nešlo. Nicméně tenhle ten člověk, o kterém jsem teď mluvila, co přijel z toho Srbska, to je italský podnikatel, jo, takže jeden z takových lidí, který si myslí, že jeho se nic asi netýká, když je to pán bohatý, že ano, jo. Ano, lepší člověk. Tak ten skončil ale na jipce nakonec, mm-hmm. jako já nevím, jestli jsme si to stihli říct, nebo jestli to bylo potom, jo, takže tomu se to fakt jako rozjelo fest teda. No, mm-hmm. Takže tady máme právě ten problém jako primární, dneska už je vlastně v lidech. Přesně tak. Je to o respektu k druhým. Ten respekt tady chybí. Je to o sobectví, které je v lidech, kteří jsou bezkázně navíc a riskují, protože já, když to mám, tak proč by to neměl mít druhý? To je prostě bezohlednost. Ještě k té Bangladéši, tady ta střední Asie, tak třeba v Indii je 800 tisíc nakažených. Takže v Iránu to začalo, že jo, odtamtud, prostě ono se to strašně rychle šíří z rámci globalizace a ta Asie je hodně zasažená. Uvidíme v Indii, jak to půjde nahoru. Tam prostě je to skutečně teda jako promořený hodně. Takže ti lidé z Bangladéše, to je prostě de facto hned vedle. Že? To je hned vedle, to je to hrozný. No když si vezmeš, že vlastně tady byl koeficient 0,43 a jsme na 1,63 u nás, ano. Tak jako opravdu to není žádná sranda. A jako samozřejmě bavili jsme se dál o tom, že teda guvernér Luca Zaia tady ve Venetu právě, co se týče tohohle toho případu, právě chtěl jako dokonce to vyšetřovat, protože tímhletím úmyslným chozením a tak dále, že to je prostě trestný čin, že jo, aby se to dále dalo nějakým způsobem teda sledovat. V pondělí vydal teda nový dekret, kde teda
Samozřejmě on má ty nástroje, který má, takže v tom dekretu prakticky je napsáno, že lékaři, kteří mají pacienta, který je vlastně pozitivně testovaný, který má vyloženě příznaky a který by měl být hospitalizovaný a odmítne hospitalizaci, tak to musí hlásit na policii, kde teda potom podle nějakých zákonů samozřejmě jsou určitý teda nařízení, kterých teda se mohou aktualizovat. Nicméně je nařízená povinná karanténa, jakmile je teda nějaký podezření anebo něco, takže už to není taková ta karanténa, jakoby, že člověk jako řekne, jdu do karantény a nic, tam bude zřejmě zpřísněny teda i ty kontroly, ta povinná karanténa musí být, protože jako my se opravdu jinak z toho nedostaneme, když to bylo vždycky normální. Já si to pamatuju, když jsme se to učili ještě na základní škole, že když má někdo nějakou infekční nemoc a ví o tom a nakazí někoho dalšího, takže je to trestný čin a prostě bylo vždycky vězení. Dokonce jsem si četla v zákoníku, že tam jsou prostě od 2 až do 6 let. Jako jo. Takže to je naprosto normální. To není věc, která by měla být extrémně nějak, jakoby, že teda tamhle zase na svobodu nám, tady nám berou svobodu a takovýhle tyhle ty keci. Takový ty keci, tak jako, ano. To jsou opravdu, to nechápu absolutně, když se člověk chová normálně a obezřetně, žije si svůj život s tím, že samozřejmě teda má některá omezení, která nejsou zdaleka tak přísná, jako když se všichni na to s prominutím vyprdnou a najednou to prostě znova vypukne a budou zase všichni zavřeni. To přece nikdo nechce, že jo? Nikdo nechce, aby se zase znova zavřelo. Je to nemožný. Nikdo by to nedokázal finančně utáhnout ani za... Když si to vezmeme tady v Itálii oproti třeba jiným státům, tady ještě 2 miliony lidí vůbec nedostalo vůbec žádnou pomoc. Jo. Vemte si to, že to je prostě, když to vemu od prvního týdne v březnu, jo, tak to prostě jsou lidi, kteří fakt jsou opravdu odkázáni prostě na ostatní a na ty pomoce. Tady v Itálii vlastně se museli o ty pomoce postarat, se vůbec nepostaral stát, museli se postarat o to vlastně starostové. Já tady přímo v našem městě, že jo, se starostkou, co jsem mluvila, tak vlastně 75% všech lidí, kteří žádali o pomoc, jsou normální rodiny, které bohužel jenom nemohli chodit do práce, když to bylo zavřené. A dostali se opravdu do takových situací, kdy fakt jako neměli ani na jídlo. A to nejsme prostě někde tamhle na jihu, kde je o hodně větší nezaměstnost a tak dále. Jo. Tam jako opravdu některé ty situace byly až extrémní a jsou ještě. Takže jenom ten jde jenom o obezřetnost a neposlouchat nějaký jakoby, že někdo tamhle prostě bude. Já jsem alergická na ty chřipečky, jak tady o tom někdo mluví. Prostě ten covid je, víme moc dobře, že je, protože ty lidi opravdu ty nemoci mají, je to všude dokumentovaný od doktorů, pak jsou tady nějaký tyhle ty, který za sebe dělají mediální hvězdy a jeden říká tohle a tamhle a přitom třeba to vůbec neskoumal, takže ty bohužel taky, ty jsou všude, že jo. A lidi jim na to skáčou. No. A takový lidi já vůbec neposlouchám. Jako přesně jsme povinní takovýhle lidi poslouchat. Jo, anebo nějaký prostě ty lidi, kteří si hrajou, že třeba na sociálních sítích na vše vědy a přitom ještě ani dneska lékaři opravdu nevědí stoprocentně ještě, jak dalece vlastně ten covid působí v tom lidském těle a jakým způsobem ještě třeba může dojít k nějakým jiným poškozením. Není to vůbec žádná sranda. Já znám osobně lidi, kteří ještě rehabilitují a lidi, kteří třeba nebyli ani jako, nebo zdánlivě nebyli ani zasaženi tak jakoby moc, když to řeknu, protože měli třeba horečku nebo měli bolesti hlavy, anebo se u nich objevila i třeba dermatída taková zvláštní. Jo. Jako
opravdu to není žádná sranda. A mnoho z těchto lidí rehabilituje už třetím měsícem, jo, protože jsou furt malátní, furt nemají sílu, furt se zlejchávají a furt ještě nejsou ve své kůži. Jako tohle není žádná chřipka. Víš, oni tím pak argumentují ti odpůrci, že i po chřipce je člověk špatný nějakou dobu, že to trvá, ale tady skutečně se neví z dlouhodobého jako perspektivy, co vlastně všechno to v tom těle způsobí. To prostě nikdo neví, protože nemají lékaři zkušenost. Nevyskytovalo se to předtím, zatímco u těch jiných nemocí, jako víme. Takže, je to nová věc, přesně, kdy ty lékaři na to nemohli být nijak připravený, že jo. Tady prostě chodí různý zprávy, že tamhle třeba, nevím, zdravotní sestra, nebo tamhle nějakej, a nebo tamhle další, prostě řekl tak a teď vám tady řeknu, jaká byla pravda a oni je tady nechali umřít a tohle, jenomže jako vemte si to, vy nevíte, s čím máte tu čest. A teď tam máte lidi, kteří prostě nedejchají. Ty lidi nedejchají a nepomáhá jim prostě zasazená trubička do nosu, taková ta klasická, že jo, na ta pomocný dejchání. Prostě to nepomáhá, nedejchají. No tak prostě logicky ty lidi prostě byli ty lidi dali na ventilátor. Já jako nejsem tady, abych někoho nějakým způsobem hájila, ale umím si představit tu situaci, která je nečekaná a neznámá. A člověk automaticky samozřejmě reaguje na to, co má před sebou. Jo, takže nějaký takový ty různý smyšlenosti anebo nějaký věci, které teda aby se někdo třeba nějakým způsobem jako ukázal, jo, jako to, já to vůbec ani nechci jako vidět tyhle ty věci, aby mě to prostě tu hlavu vůbec nějakým způsobem neinkvinovaly, nějaký výmysly, jako na studuju to už tak dlouho, ten fenomén tady od té doby, co se to stalo, že už jako docela brzo, když spustím nějaký video nebo si něco přečtu, protože samozřejmě spousta lidí mi to posílá, abych teda jako uznala, jestli teda má smysl pokračovat, anebo jestli ne. A jestli to teda skartovat, jo. To jako nemůžete přece poslouchat úplně všechno, že jo. Takhle, můžu říct jenom jednu věc, vždycky se tady objeví nějaký lékař, který řekne, no ale ono vlastně podle mého názoru, já tady jsem že 45 dělám, 45 let jsem byl v nějakou praxi, tak to zase tak špatný není a musíme se podívat na ty různý další nemoce, které tady jsou, ale to, že vlastně tenhle ten virus, který teda byl, já nevím, uměle vytvořený, paralyzuje de facto světovou ekonomiku, tvrdě obnažuje ten kapitalismus, který s ničím takovým není schopný vůbec se vyrovnat s tím, že prostě ty lidi nechodí do práce, že je nějaká, že jsou nějaké vyšší náklady, kde prostě ten kapitalismus je vlastně udělán tak, že vlastně to sotva ještě vůbec utáhne teďka ten provoz takovej. No tak jako tak budeme mluvit o šíleném zadlužení, který tady je nastavený nějakých 750 miliard. Evropské unie, která se poplácává po ramenou, jak výborně to řešejí, ale zatím teda nic nevyřešili, protože se vždycky někdo šprejcne a zrovna Conte, která lítá po, teď by měla být ve Španělsku, nějakým dojednávat tady vyřešení té situace a náprava po COVID a tak dále. Ale to jsou všechno jenom takový ty gesta a je to obrovský byrokratismus. Ty země prostě zůstávají na pospas. Jo. Některý Itálie teda konkrétně. U nás tady to zadlužení je taky šílený a co je zajímavé, že se nešetří na některých věcech, kde by se dalo šetřit naprosto, prostě když se člověk začne chovat jako hospodář, tak si řekne, tohle si nemůžu dovolit, ne, tady ten stát prostě jede tak, že vyhazuje peníze. A co se týká té migrace, teď odbočím, v Itálii je x různých amerických základen, které fungují na
to, že a tak dále. A to, co se děje s migrací, to je de facto válka, na to tady naprosto selhává, ty vůbec nezajímá tenhle ten problém. Ty se soustředují na to, jak by se dostali na zoubek Rusku, protože Rusko má zdroje a tohle nechává klidným to, jako opravdu žijeme v takovém bláznivém světě, a proto správně říkáš, nemá se všechno poslouchat. Člověk prostě tak má se udělat takový ten návrat k přírodě, jak jen může, a používat zdravý rozum, aby si uchránil svoje mentální zdraví. Teď ono se to dá celkem brzo, jakoby, jak bych to řekla, tak jako definovat, jestli teda je to na další poslech, anebo jestli ne, protože dneska po tom, co všem, co se člověk jako kde slyšel, tak už si snad o tom umí, že jo, udělat i nějaký svůj názor. Samozřejmě já teda přemýšlím o těchto věcech na založených faktech, proto samozřejmě nejsem schopná, jak se mě spousta lidí i ptá, jako třeba na Messengeru a tak dále, odpovědět na určité otázky, protože já jako nemůžu prostě vědět, jestli to bylo vypuštěné, anebo jestli to uteklo. Jedno z těch dvou věcí to bylo. To nikdo nezjistí. Ale já to jako nevím, jak to vlastně bylo, jestli tak nebo onak, jo. Ale já tady řeším to prostě, že teď to tady je, a takže se máme chovat prostě podle toho, aby se to nešířilo dál, že jo. A to jako zareagovat přímo na to, co vlastně nás ohrožuje. A potom někdy v budoucnu ona pravda vychází najevo, dřív nebo později se prostě dovíme třeba, jak to opravdu bylo. Ale v tuhle tu chvíli si musíme opravdu chovat zodpovědně. Nic jiného nemůžeme dělat. To je naše povinnost vůči sobě a vůči ostatním. Víš co, my tady se bavíme o tom, jak ti migranti, jaký jsou nezodpovědní, ale já jdu nakoupit a v Penny konkrétně, tam stále jsou ty nasýpací boxy na rohlíky a lidi si tam ty rohlíky dávají do osáčků. Jsou tam pověšený rukavice. Myslíš si, Moniko, že někdo si tu rukavici veme? Málo kdo, jo. A zvláště staří lidé to nedělají. Dneska konkrétně jsem to tam sledovala, říkala jsem si, to snad ani není pravda. No. Já teda ty rohlíky kupuju, jenom je kupujeme na strouhanku. Já, jak víš, jak si upeču, ale opravdu se mě to docela dotýká. Ti lidi si prostě vůbec ani tady si to neuvědomují, a ta laxnost a taková ta polovičatost a to je dobrý a takovýhle, to je tady takový fenomén v český kotlině, a už tohle na tohle poukazoval prezident Masaryk, už jsem o tom teda mluvila jednou, právě, že ta taková ta polovičatost, to je strašně špatný takový povahovej tady rys tady toho národa. No, já musím říct, že třeba co se týče teda těch používání těch rukavic u pečiva, tak to naštěstí teda aspoň v Itálii, ty lidi jsou teda na to vycvičený dost, jakože vlastně to používají všichni, ještě jsem neviděla nikoho, kdo by si teda tu rukavici nevzal. Viděla jsem pána, který jako si otvíral šuplík, protože oni většinou v Itálii bývalo pečivo, že jo, pultový zboží, který samozřejmě jde na váhu, že jo. A tady se prodává pečivo na váhu, to který není zabalený. Pamatuju si, že otvíral takový šuplík a že hned dva lidi, kteří byli vedle něj, tak hned okamžitě pane, nemáte rukavice, hned ano, jste rukavice, takže i ty sami lidi jakoby hned jako na to koukají, jo, jako v tomhletom tady jako opravdu na tohle to jsou tady jako vycvičený dobře, ano. Že teda i když si to sám člověk bere, tak opravdu tou rukavicí teda. A jedna teda z věcí, který jako musím pochválit opravdu. Dokonce, když jsme měli, nebo do obchodu, kam chodím já, tak kam chodím nakupovat do supermarketu teda věci, které se nedají koupit zvlášť, protože já třeba, že jo, chodím spíš jakoby do pekařství privátního tady, anebo k řezníkovi zvlášť a pro ovoce zelenina taky zvlášť, a v supermarketu
marketu kupuju ty další věci, že jo, mléko a tak dále. A tam jsem viděla opravdu, že i napsaný, i u ovoce a zelenina je napsaný, že jak si lidi vezmou u vchodu, vlastně tam, tam je gel, že jo, u vchodu a jsou tam rukavice, takže lidi si je vezmou, nakupujou, přijdou třeba k tomu úseku ovoce zelenina a tam jsou další rukavice, další sáčky, je tam napsaný prostě, aby si ty lidi jako ty rukavice, co si vzali předtím, aby si je vyměnili a aby si vzali nový. Mm-hmm. Jo. Protože šahají na košíky, že? Protože budou, protože budou šahat na, na nebalený zboží, že jo? Jasně. Mm-hmm. Jako doteď nakupoval, jako ono, než tam přijdeš, víš co, tak jako nakupuješ balený zboží a vody a já nevím co všechno a teď přijdeš do úseku nebaleného zboží, tak prostě jako já to, mně se to líbí, tato jako věc, na kterou mysleli a že teda prostě si tam ty rukavice jakoby vyměníš, jo. Takže jako z tohle toho hlediska já musím jako ty italský supermarkety opravdu pochválit. Ano. No. V tomhle je tam daleko opravdu Itálie, je lepší, co se týká hygieny právě v potravinách, jo, nebaleného zboží a tak dále. Ty lidi jsou tady v tom disciplinovaný. U nás je to prostě takový přijde, veme a nazdar. A to se právě, co jsem zmiňovala, ten košík, že jo, ten vozík, na který se šahá x lidí, pak se šahá na ty rohlíky. No, je to hele, je pravda, že já se vždycky všech svých známých a klientek a všech se ptám, jestli mají někoho známého, kdo by ten covid měl. Kromě Pavla Matějky, který má teda známou, která to měla, a ještě mi říkala Lenka Procházková, myslím, že někdo taky známý měl teda jejich tatínek, že to měl, tak opravdu tady nevíme. Nevím o nikom, nikdo nic neví. Ovšem ty informace jsou tady taky tajený. Jo, to už jsem o tom taky mluvila, že se neříká v těch konkrétních místech, ale tady někdo je. A až úplně zpětně, když jsem mluvila s jedním starostou, tak mi říkal, tam byli dva, tam byl jeden, tam bylo tohle. No. To vůbec my jsme nevěděli. Já třeba zrovna dneska jsem se dozvěděla, že o dalším člověku na Kutnohorsku, potom v tomhle týdnu taky právě zase o další kamarádky, pořád teda na tom Kutnohorsku, jo, a takže jsem tam se dovídám, dověděla jsem se i o některých lidech v Praze, a takže jako píšou mi lidi, říkají mi to, ale jak říkáš ty, tak je to velice, je to, není to transparentní, jak by to bylo. A není pravda, že se tím pomůže, aby nebyla nějaká panika. Naopak se ty lidi můžou spíš jako zorganizovat a zařídit tak, ano, aby se vyhnuli určitýmu riziku, že jo. Ano, takhle se vlastně dělá nedůvěra v těch lidech, vlastně se zbuzuje tím nad s ním přístupem. Jak jsem mluvila právě tady, že jo, když jsme se bavili, když jsem ti říkala o tom z Bangladéše, ano, tak právě po tom, co u nás na letišti v tom Fiumicinu vystoupilo x lidí, teda, který se zjistilo, jako že teda jsou pozitivní a že mají teda falsifikovaný, zaplacený vlastně, testy. Teda měli pravý vlastně potvrzení, že jako nejsou nemocní, ale zaplatili doktora a nemocní prostě byli. Jo, takže se a tím s tím, jak vlastně, jak si už se tady zmínila, je nárůst v určitých právě místech. Ano, tak se tady udělalo 9. včera, no, to bylo 9. Ano. To, že se stopnuly vlastně lety odtuď a i sem v 13 států, který jsou rizikový, to stopnul jako ministr zdravotnictví vydal a teď samozřejmě, že jo, v spolupráci dalších ministerstev a těch 13 zemí je Arménsko, Arménie, Bahrajn, Bangladeš, Brazílie, Bosna, Hercegovina. Tam je právě to je hned ten průser a Makedonie,
To je ta Severní cesta. Makedonie, Bosna, Hercegovina, tam právě je ten problém, že potom i to Srbsko je jako dost Ano. chycený, jo. Ale to tady nevidím. Každopádně Chile, Kuwait, a další je Moldávie, Omán, Panama, Peru a Dominikánská republika. Ovšem samozřejmě tady se zase staví, tady se vracíme zpátky k té polovičatosti, protože jako ona většina vlastně těch nakažených Bangladéšanů, jestli se to takhle správně říká, přiletěla z Pákistánu. Ano. A Pákistán tady prostě v tom v seznamu nefiguruje, že jo. No tak prostě ten koronavir se fakt vyskytuje vlastně po celém světě, že jo. Tak tady nám píše posluchač, byť to teda dneska není interaktivní, no, že manželka zná člověka, který prodělal covid a že moc pozdravuje Moniku, takže já to tady řeknu, Edgar nám tady tak psal. Děkuju. A příště, když budete hodný, vážní posluchači, tak uděláme interaktivní část. Protože jsme to tentokrát nestihli. A protože máme samý hodný posluchače, takže příště není připravený telefon. My jsme se na tom už dohodli, že příště bude tenhle pořad interaktivní a budete moc volat a pozdravit Moniku a zeptat se jí na všechno, co vás zajímá. Takže si připravte dotazy. Já bych jenom poprosil, aby to nebyly dotazy ohledně cestovního ruchu, to znamená, jaké krásné místa jsou v Itálii. Maximálně by bylo tak vhodné třeba, co ale se týče Martine, turismu a tak dále. A proč ne? Klidně. My teďka taky probereme jedno téma, téměř turistické v Benátkách. Po 17 letech byl konečně dokončen projekt jakéhosi valu, takového, jak bych to řekla, záboru, aby se ano. do Benátek nedostala voda. Mnozí turisté chtěli třeba Benátky navštívit a nešlo to, protože to byl bazén de facto, že tam, když fouká z východu vítr, tak nažene vodu do Benátek a jsou tam velice často záplavy. Můj švagr, který bohužel není už mezi živými, tam odtamtud pocházel, tak mi vyprávěl, jak stáli na stole a to bylo právě to správné místo, ta výška, kde už teda nebyla voda, ale jinak měli zaplavený barák, byty byly zaplavený, něco strašného, takže pro obyvatele Benátek je to opravdu velice nepříjemný a hlavně to ničí ty památky nádherný, které tam jsou. Moniko, co ty o tom víš, prosím tě? No, tak samozřejmě všichni jsme byli přes televizi, že jo, kdo teda samozřejmě nežije v blízkosti svědky, co ta voda v těch Benátkách napáchala a páchá. Takže tento projekt Moře je projekt, který už měl dávno fungovat, protože když si vezmeme, že vlastně se začal tento val, jak ty říkáš, tato přehrada nebo toto přehrazení budovat, tak to možná lidi nevědí, to se začalo budovat v roce 2003 a jsme v roce 2020. Ale ono to probíhalo tak, že ono často jaksi ty vedení města tak dále, že jo, nebyly třeba na to dál peníze na určitý pokračování je a dokonce penězích, tam byla protikorupční no. kauza, řízení, ano. bylo zatčeno zrovna to, co si pamatuju já, to jsem, že jo, už byla samozřejmě tady a já to mám do Benátek 60 kilometrů, takže se to tady v mém okolí velice probíralo, protože spousta lidí jako bylo i známých jako by třeba i z vidění, jo, takže tady vlastně došlo 4. června 2014, se to úplně zastavilo k vyšetřování a bylo provedeno 35 zatčení a dalších nějakých 100 podezření, že jo, mezi významnými politiky, veřejnými činiteli, za vytváření černých fondů, úplatky, falešné fakturace a tak dále. Takže tento projekt byl i kolikrát třeba úplně jakoby pozastaven na léta a tím pádem vlastně jsme se dostali až teďkon teprve k tomu, že se to začalo dělat. Bylo to velké
velkým tématem právě ještě za této minulé vlády, kdy teda ve vládě byla i Lega a Matteo Salvini, kdy teda my jsme chtěli vlastně rozblokování těch, jako Lega chtěla rozblokování těch velkých prací různých, aby zaprvé se teda vytvořily i pracovní podmínky pro lidi, ale jestliže už tam prostě byly do toho vloženy tak obrovské peníze, že ne, jako rozmontovat třeba ty některé věci by stálo víc, než teda je dokončit, tak samozřejmě Moze byl, i když teda už dneska je to zastaralý projekt, teda dokončen. Tady jsem kolikrát slyšela, nebo psali nějaký noviny teďkon, jakoby, že Conte vlastně u toho jakoby byla a mluvil o tom, jakože kdyby to byla jeho zásluha, ano, což teda vůbec není. No nicméně byl úspěšně teda provedený test, zvedlo se všech 78 stavidlových brán, a takže to je bezvadná zpráva. Tato zařízení, bychom taky mohli to takhle nazvat, toto zařízení samozřejmě bude muset být tím pádem, že už to je jakoby starší projekt, teda bude procházet značně nákladnou teda údržbou. Bych to dalo říct údržbou, nicméně byl navržen tak, aby chránil Benátky a lagunu před přílivem až 3 metry a její uvedení do provozu je v současné době naplánováno na příliby větší teda než 110 cm. No tak jako, to je dobře, že konečně, že to teda aspoň bylo dotažený do konce a že to dalo třeba práci některým lidem. Hlavně se teda na tom pomohlo asi dost různých těch lidí, kteří měli nějaké polvolovací a podobné možnosti, protože na tomhle se nejvíc. Že jo, ty různý apalty a přesně, tak dále. Přesně tak, ale spousta lidí také se našla takových, kteří byli proti tomu, že to vůbec bylo spuštěno, dokonce i policie musela zasahovat a bránit tady těm aktivistům, kteří chtěli zabránit k tomu spuštění. Ano. Oni se tam na to tak formovali, takže policie tam vlastně zabránila tomu, aby se tam k tomu nedostali a akce mohla být úspěšně dokončena. To jo, to tam byly na lodičkách a vlajky a pirátský vlajky a ne Moze a takový. To je taková ta sorta lidí, která třeba zase, když se dělal měl dělat ten tunel, že jo, pro rychlovlaky, že jo, do Švýcarska, tak tam to bylo zase notav, že jo. Takže prostě jsou to různí aktivisté, kteří teda brání těm, a většinou potom se stávají i některé incidenty, tady se třeba srazili mezi sebou, že jo, takže. No tak ty jsou všude, mně to přijde, že to snad mají jako živnost. No, když už jsme u toho Moze, tak já bych teda chtěla ještě říct, že to jsem viděla, že se taky jako v České republice celkem sledovalo. Pamatuješ, Soni, jak spadl ten Ponte Morandi, ten most? Samozřejmě. Do Janova, obrovský most spadl, bylo mnoho mrtvých, tak ten most byl opravený, byl vystavěný znova a měl by teda se zprovoznit na konci tohoto měsíce. Potom ještě, abych řekla, protože vidím, že se krátí čas. Strašně nám to utíká hrozně. Tak bych chtěla říct teda ještě zpátky jenom dvě věty k tomu covidu. To jsem zapomněla totiž, protože dneska právě někde nějak po 16. hodině mám dojem, že jsem to poslouchala. Premiér Conte prohlásil, že by se mohl asi prodloužit nouzový stav až do konce roku. V Itálii nouzový stav, výjimečný stav končí 31.7.2020. Takže vypadá to jakoby, že to půjde prostě směrem k tomu, jako že
by to asi zřejmě prodloužili až do konce roku. A chtěla bych říct ještě tu jednu zprávu k tomu dobrou, že po 137 dnech v nemocnici v Bergamu, v té velké nemocnici Giovanni, teď nevím, jaký dál, jak se jmenuje přesně, tak je konečně jipka COVID free. No, není tam ani jeden pacient na jipce. Tak to je skvělé. Nicméně nakažení tam jsou, jak jsem se dívala teda ano, v Lombardii. Ale ne na jipce, teď no, v tuto tu chvíli v tom Bergamu, jo, jako v té nemocnici Giovanni, teď mě to fakt vypadlo. Ale jako tohle to je opravdu dobrá zpráva, protože tam vlastně to je to bylo výborný. Opravdu velice kritické. Mm-hmm. Tak samozřejmě všechny dobré zprávy vítáme. U nás je také taková novinka, že lidé, kteří přijdou do styku s nemocným, který má COVID a otestují je, oni mají být 14 dní v karanténě, mají první až pátý den přijít na testování. V případě, že jsou pozitivní, tak jsou 14 dní v karanténě a pak už nemusí jít na další testy. A ti, kteří jsou v kontaktu s tím člověkem, tak jdou a jsou negativní, jdou do karantény a musí projít ještě teda dalším testem, jestli se to u nich neprojevilo po nějaké době, jinak za těch 14 dní už prý teda ten COVID už je v takovém stavu, že už není nakažlivý. Jo, a tady se třeba u jedné paní stalo, že byla 18krát pozitivně testovaná a de facto ale ten test zjistí přítomnost toho viru, a i když je ten virus už prostě nefunkční, když je mrtvý. Takže on už vlastně, ten člověk, není potom infekční pro ostatní lidi. Takže se vycházelo tady z toho modelu a tak se nastavily i parametry. Tak postupem času, že jo, od začátku se přichází na vlastně nové věci, že jo, takže samozřejmě se je na místě, aby se nastala i evoluce, že jo, co se týče té léčby a nebo testování a tak dále, že jo, to je jasný, teď jako víme o hodně víc, než co jsme věděli, že jo, třeba v březnu, řeknu příklad, takže tohle to je další novinka. No, já jsem koukala, tady přišly teda ty čísla dnešní, ano. Tak vlastně já bych to řekla asi nejdřív za těch 24 hodin, jak to vypadá, takže co se týče, tak včera bylo 229 nových případů, dneska a skoro polovina, to znamená 135, teda v té Lombardii, to znamená 48,9%. 53 jich je v Emilia Romagna a 23 v Lazio. Tady máme totálně teďkon covid aktivních, nakažených, teda těch testovaných samozřejmě, totále dej kontažáty 249 639. 4 regiony jsou bez nových případů: Sicílie, Valle d'Aosta, Molise a Basilicata. Za těch posledních 24 hodin teda je mrtvých je teda bohužel 12, to je stejné číslo jako včera. Takže tak, ale přece jenom je to teda rozdíl obrovský, že? No, je proti těm rozdíl číslům, která jsme tady, o kterých jsme mluvili ze začátku. Je to opravdu velký rozdíl. To jako bez diskuzí. Karanténa zabrala, tak teď ještě, aby právě nově příchozí, aby to nepřitáhli od někud zvenčí. No, jde přesně o to, no, že bohužel někde jsou teda ty případy, nebo je ta pandemie v rozpuku, že jo, kde teda
my už tak nějak jako jsme si prodělali, že jo, a jsme si mysleli, jako, že to bude rychle, ale jako to, tak rychle to samozřejmě nejde. Dokud tady nebude žádný případ, tak ještě to chvíli určitě potrvá, protože tady, jak jsme se o tom bavili, jsou lidi, kteří jsou nezodpovědní, takže samozřejmě mají velký procento zodpovědnosti za to, že to tady je právě ti nezodpovědní lidé. Mm-hmm. U nás se také mluvilo o tom, že by měl na podzim již být, by měl být lék, ne lék, ale mělo by být už sérum proti covidu. Mimochodem v Rusku 18. června 18 dobrovolníků podstoupilo léčení nebo vlastně očkování tady tím sérem a dokonce teda Rusko už to prodává někam do světa, už jsou tady zájemci o to, tak já docela bych i třeba těm lékům z toho Ruska věřila možná víc než teda od někud jinut, jo. A dokonce i u nás se má, americká firma tady má u nás vyrábět právě, které taky. Já jsem to slyšela, no. To, a to. Že, ale asi pro Čechy to jako nebude zbejvat. No tak. Víš, Soni, já jako věřím tomu, co tady sledovala jsem argumentaci odborníka, lékaře, profesora, já nevím, co všechno, prostě který tady právě prosazuje tu léčbu tím sérem vlastně, který se dostane od těch lidí, kteří už to měli. Ano. Je to léčba, která funguje úplně u všech případů. U všech, ale i samozřejmě to dávají těm nejhorším případům, že jo. Ano. A opravdu tam během opravdu krátké doby přichází opravdu výsledky výborný a hlavně to má to teda jeden háček, tato léčba má jeden problém pro farmaceutické společnosti a samozřejmě potom další třeba lidi, kteří dávají právě ty různý povolení a který většinou, že jo, si teda nahrabou kapsy, že jo, nějakým způsobem. Tato léčba je totiž zadarmo, tato léčba totiž nic nestojí, protože to se vlastně, to plazma je získáno dárcovstvím, takže na tom žádný lobby nevydělá. Takže jako tomuhle já věřím a nevěřím v tuhle tu chvíli žádným očkovacím nějakým lékům, protože furt jako je tady vlastně ta hlavní věc, kterou nám vysvětlilo spousta odborníků, jak nukleárních biologů a různých virologů a tak dále, který si nehráli teda na žádný herce a necítili se teda být jakoby slávu a takovýhle věci a třeba ne, jo, spousta z nich mají za sebou i nějaký farmaceutický společnosti, takže takový ty opravduví doktoři, kterým prostě opravdu ještě dneska teda záleží vyloženě na tom výzkumu, na tom zdraví, na těch lidech, tak všichni vám potvrdějí, že prostě ta mutace je tady furt, ještě se ta mutace nezastavila, takže se vždycky dneska může vyrobit něco tak jako ten proces není možný udělat tak v krátký době prostě. Takže a taky to není ani vyzkoušený. Já nejsem žádný odborník, já jako sleduju tu situaci a prostě tohle to je můj názor, kdyby nějaký jako očkování a vůbec třeba proti chřipce neexistuje, v životě jsem se proti chřipce neočkovala a očkovat se nebudu a žádný očkování podstupovat nebudu. A takhle myslí a mluví všichni moje známí a takže potom různý takový ty teze, že samozřejmě na tom chce vydělat nějaký lidé chtějí na tom vydělat, spousta třeba i vlády a tak dále, chtějí na tom, jakoby na ty pandemii získat profitovat. Nějaké svoje profity, anebo chtějí řídit různě dělat věci, které
který by třeba jinak si nemohli ani dovolit jako předložit, tak jako to víme všichni, že jsou na tom ty lidi, že jsou někteří ty, kteří se snaží, ale jako samozřejmě lidi to nemůžou dovolit, jo, tohleto. Není to zas tak jednoduchý, aby si prosadili jako ty věci, takže... Moniko, já jsem se chtěl zeptat, jak to vidíš, jak to vidí mainstreamový tisk, u nás je takovej boom vlastně, hlavně třeba i dnes to prosazuje, jezděte do zahraničí a mapka, kam všude můžete vyrazit, a teďka ty nadšení diskutéři píšou, jo, jedeme do Chorvatska, nic takového tady není, je takováhle vlastně taky taková ta manipulace v Itálii, jezděte do zahraničí, nebo prostě se to tam spíš tak jako drží pod pokličkou, no, že máme přece jenom ten nouzový stav? Ano, na zrovna třeba tady předtím, než jsme začali hovořit, tak jsem tady viděla zprávu třeba takhle o tom v tisku, že teda nám tady říkají, že na tom letišti Fiumicino, že je zvýšený výskyt turistů, takže se jakoby přece jenom někdo jakoby přijíždí, co se týče zase destinací odtud, tak asi nejvíc jakoby se odjíždí možná na tu Ibizu. Tam je největší jakoby zvýšený výskyt v zahraničí pobytu. Nicméně ty názory tady samozřejmě jsou mainstream, ten, jak ty říkáš, tak samozřejmě podporuje. My zase jako takový, ta část těch lidí, jakoby tý středopravice spíš teda, protože bohužel vidíš, ono je to taky právě všechno dneska ovládaný právě těma i politickýma názorama, jo. Tak my jsme zase na to toho názoru, že by asi si každý měl tu dovolenou tenhle ten rok spíš udělat doma. Za prvé, aby taky teda pomohl vlastně tomu místnímu trhu vlastně a těm místním lidem, co se týče teda toho, tomu turismu jako takovýmu, a přece jenom víme, máme tady, jaký jsou tady vlastně ty nařízení a jako je to bezpečný spíš jako než třeba někde, kde nevíme, jakým způsobem se k tomu staví a jestli se to tam dodržuje nebo nedodržuje, takže opravdu ty názory jsou rozdílný. Liga a Matteo Salvini, to je známý názor, několikrát už se vyšlo s tím i v médiích, na veřejnosti, že se teda spíše jako přiklání teda k domácí vlastně dovolené na, a podpoře vlastně těch lidí, spoluobčanů, trhu a tak dále. A tak dále. A jinak je pravda, že pokud by někdo jel na pláž do Itálie, tak věřte tomu, že tam je policie, která hlídá odstupy, hlídá, aby se lidi nezhlukovali, takže to není takový, že si každý lehne, kde zrovna jako ne, se mu ten, tam se musí skutečně dodržovat právě ty parametry odstupů, a jinak je to trestaný, oni nejdřív teda jako domlouvají, ale v případě nedodržování, tak tam opravdu hrozí hodně, třeba hodně pokuty. Hodně se dělají ty pokuty. Ano, ano. Promiň, že jsem ti skočila do řeči. Ne, to je v pohodě. Tady terorizuje, že je 18.58. Ano, my budeme za chviličku. Ale já bych chtěla ti říct právě, že předevčírem jsem tady mluvila právě se známým, který se vrátil z Chioggia, jo, to je vlastně u moře, a kde tam má klienty právě v barech, že jo, on dělá právě do těch, do gastronomie, takže tam po té pláži, ty plážové bary a restaurace, tam jsou, tam je jedna kontrola za druhou. Opravdu i ty lidi a opravdu tam chodí a normálně pokutují se jako jak lidi, tak i ty, kteří mají ty restaurace a tak dále. Ano, no, takže tam se musí dodržovat tohle. Moniko, my musíme končit, protože už nahoře Vladimír bude přebírat pořad. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za dnešní hodinku. Příští týden doufám, že se uslyšíme a udělali bychom to trošku
trošičku možná jinak ještě domluvíme to schéma, že bychom to udělali i třeba delší, aby lidi tam mohli zavolat a asi takhle to se teda domluvíme. Jinak, vážení posluchači, my musíme končit. Moniko, ještě jednou děkuju, Martina, tobě taky. Mějte se hezky a příjemný poslech dalších pořadů. Naslyšenou. Děkuju.